čkem se sbírají věci. Ty vole, tomu se citlivý, tu myš jak hovado. Jo, já taky, kamaráde, já taky. Ty vole, ale mega citlivý. Ale ne, to jsem nechtěl. Já jsem se vyskočil ven z obrazu. Ty vole, tak já si musím dělat senzitivitu. Jo, jo, hele, tak ta je jako mega ta senzitivita. Cože? A to neudělám na myši, jo? Aha, to musím uvnitř, jo? No, většinou to chce vevnitř. Ovládání. A citlivost myši. Ty vole, na kolik to mám dát? Tam je 50. Kolik myslíš? Já dám 35. Ty furt to lítá, ty vole. To není možný. No a už to tak nějak mám, 31, 31 jsem si dal. O já 20, 20. Tak uvidíme, jak je to. No, furt jsem takovej rychlej. Ty jsi hrozně hezkej, ty vole. No pamatuješ nějak, jak se to ovládá? Ečkem sbírej, vole. To vím, to vím. Žaludek, voda, jo, nic otrávenýho. Zárubly nějaký lahve, tamhle Ečkem, tady se pojď najíst, já nevím, jak si máš hlad nebo ne. Jo, teď jsem si dal, vole, nějaký, vole, ale dáme si tady. Co jak první? Tak, rozmlátit kufry, nabrat léky. Jo, už jsme tady. Ty, já už si nepamatuju vůbec to kraftění. No tak to já už taky nedám asi, no. No každopádně bych se nikam přem... Jo, nasbírej nějaký větvičky a kameny, chápeš? Jo, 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 větvičky, větvičky, jo, máš pravdu. Jak je ten, to je jenom inventář? Jo, tady je to plátínko, jo, plátínko prostří se, jasně. Jaký kamen jsem vzal? Už udělali dobře stromy, když sekáš, tak to mají ubejvá. Jo. Jako hned... Padá. Guáši, asi taky, u mě asi taky bude padat. Hovno. Sedíme na ruce pták? Ne, dobře, skoji ho do kalhot. Kam padáš, kámo? Yes! Já jsem jde u tebe, ty vole. Jo, jak tě najdu, ty vole. Jo, to jsou ty klády, jo, vlastně jim je potom vodnáš? No. Jo, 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 jo. Mě podle nápisů tě hledá. Jo, tady jsou ty sticky, jasně. A bylo ty to i musíš rozsekat křoví. Jo, jo, bylo to i předtím v češtině, nebo ne? Ne, nebylo. Že ne? Jinak jako graficky to furt vypadá luxusně. Jo, graficky to je hezký. Ta grafika je fakt jako hrozně hezká. Zvuky jsou, jo jo, ty zvuky, ten vítr a tohle. Já až potkáme toho... Hele, pojď, dělej, postav nám tady baráček, ať se máme kam schovat. Kurva, kdybych tě viděl, kde seš? Tady jo, ty seš, jo jo. Tady nahoře nám pojď postavit barák. Pamatuješ, jak se to dělá? Ty vole, nepamatuju. Takže počkej. Ne, to je vysílačka. No, to jsem našel taky, ne. Dobře. Ne, tady to bude dobrý, tady bude, máme stráz dolů. Ty vole, co to udělá dole pod tím srázem? Ne, oni na tebe můžou skákat ze zora, otázka je... Nebudou skákat. No, hele, nevíme, jestli je vylepšili, že jo, když jsme to nehráli 2 roky? Je to možný? Ty vole, tamhle běží, jak jsme říkali tím ještěrkám, Pepa? Hele, tebe to užívá, co? Jo. Ty vole, dal jsem si, au. Kde, tady. Králík. No toho nedáš králíka, že jo? Ne, ty vole, musíme postavit house, postav house. Ty vole, Mko? Ne, Ičko? Tak bych to, protože tady jsou ty, kufry. No, ale, no house, ale ty... A oni se nám budou respawnovat, že jo? Možná. Pamatuješ si? No, nemusíš nikde ty recepty, ty vole, po čím byly? Jo, hele, počkej. Asi house, mám nějaký house. Chceme přístřešek, nebo chceme jako něco to? Ne, house, dveřma. Ale dělej, protože potřebuji... Srub nějakej. No. Nikam ojebni. A já už jdu kácet dřevo. Tak, jdem na to. Jo. Jo. Hele, jo, už vím. Super. Prosím tě, kdyby mi to náhodou padalo na hlavu, tak mi to řekni, jo? Já ale to sekám tak, aby to padalo dolů. Ale většinou... Já to taky se snažím sekat, aby to padalo... To neminulo. No, já jsem to viděl, kamaráde. Počkej, pokud to nosím po dvou, jo? Myslím, že jo.
Tak máš dvě ramena, ne? Nabušený. Ne, no, ne, to dáš na jedno. Kváši, pozor! Ne, dobrý, vidím. Dobrý. Ty vole, ale já jsem hodně dobrý. Jako, jestli ze mnou... A dokonce si můžu i běhat. No, ale ty vlastně běhám. Kolik jich, a tady někde píše, kolik jich budeme potřebovat, ne? Že když na to ukážeš, jo, jo, tam to, když to doplňuješ, tak by to tam jo, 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 jo. Jinak lidi, pokud někdo máte Forez, budeme takový jako, že... protože já jsem tady, můžeme hrát ve čtyřech. Jakože přiberem někoho. Tak bychom jako, pokud máte občas Forez a bude... přibrat. No jo, tak bychom mohli jako takhle s náma střídat. Padá. Kam? Já nevím. Až teď, dolů, dobrý. Mně se líbí, jak řekneš, padá, kam, dolů. Protože on se zastaví. A nepadá, že jo. No ono vždycky padá tam na druhou stranu, než seká, že jo? Než sekáš. No, jasně. Padá. Tak nesekej nikdy ke mně, jo? Snažím se. Ale to neznamená, že já nebudu s nějakým směrem sekat, ty se tam nebudeš, nepoběžíš, vole, sekat jiný kalecek, vole. Rozumím, rozumím, rozumím. Hele, já zkusím prostě nejdřív, protože tam jsem věděl, že potřebujeme, myslím, 94, no, že jich potřebujeme. No, lidi, já sekám. Takže to. Ahoj, zdravíčku. Padá. Zdravíčku. Jo, konečně Forest. Normálně jsme se k tomu dokopali. A zkusíme to projet celou tu línii, jestli ten konec je furt stejný, nebo ho předělali. Hlavně najdeme i tu pistol, poskládáme, na to jsme se minule vysrali. Jo, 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 fakt to zkusíme prostě udělat z toho takovou sérku. Pokud vás to bude bavit a zajímat, vím, že to je blbý, ale fakt asi dejte když tak ten like o tom, jestli chcete, aby jsme to prostě s Gulášem hráli na streamu. Věděli, a vůbec se s ním trápit. Přesně. Tohle to je fakt jako čistě informativní záležitost. Ty jsi nám k tomu ale nepostavil schody, ty hlavo. To přijde, neboj. Všechno přijde. Hlavně tady byl i Pepové. Čus Martine, ahoj, Arakachno, ahoj, Pavle, čau. Zdravím. Někdo se tady ptá, kdy bude merch? Dneska můžu prozradit, že dneska jsem zrovna ten merch řešil s Gulášem. Se mnou, jo. No ne. Neřešili jsme. No, ne. O, se mnou si řešil jiný věci. Ten merch, myslím. No, trochu. Guláš má dobrý nápady normálně, toho chcete mít jako markeťáka. Chcete. Ahoj, Bagels. Hele, počkej, neměl bych si... Já bych si asi možná lepší sekeru, ne? Já už si nepamatuji, jsem jí dělal. No, z kamenů a ze dřeva a musel jsem mít ty provázky. A ty provázky jsou z nějakých hadů nebo z čeho. Nebo se někde musí nazbírat z těch kufrů. Jo, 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 jo. Ty vole, to zase, než se do toho dostaneme. To je takový Minecraft. Tak víme trošku, no. Z jakého důvodu se nesmělo pít přímo z vody? No ona tě nějak, nevím, ty jsi musel převařit, ne, nebo co? No, museli jsme, ne, nechávali jsme si napršet do těch kor. Jinak tady potom tyhle ty fre... Když mě tady bude chybět ta slovenština, kurva. Jako korit... Jo, takhle. Korytačky, vole, a... No, časy se měnějí, víš, takže... Jsem nějaký udychaný, prej. Já, ahoj, jo. Zdravíčko. Dobrý večír, ahoj. Ještě 64, ty vole, to nedáme do noci, ty vole. Dáme, úplně v pohodě. Jo? No jasně. Tak ty jsi chtěl haciendu, vole, mě stačil, vole, jenom nějaký vole, stan. Co myslíš, že by nás ten stan asi uchránil, ty vole? A myslíš, jako, že nepřijdou kámoši, vole, nám rozbíjí držku? No, přijdou nám okamžitě rozbíjí držku, ty říkám. Já ani nevím, jestli vlastně šel zničit i ten... Jo? Ale... Ty vole, pařes, nešel zničit, už jde, jo? Šel, dobrý... myslím, předtím normálně. Ne, nešel předtím rozkopat ten pařes. Musíme tady udělat pasti na zajíce, protože ryby jsou. Ne, to ukončení, to moje ukončení kontributora nemělo s Karambem nic společného. To, že Karamba na to udělal nějaký video, mi až řekl, to večer nebo druhý den mi to řekl Vokurka, jestli jsem viděl to video. Říkám, žádný jsem neviděl, aha, to se jdu podívat, no, takže pak, až jsem ho viděl. Ale Karamba to myslí dobře. Já neříkám, že ne, to já neříkám. Ty vole, jestli ten strom hodíš na mě. Pohoda. Já vidím stín. Ale věř mi, ne.
Jo. Kolik je hodin? Já zrovna s Forestem a s tebou nemám moc dobrý zkušenosti. Jak mám vědět, kolik je hodin, ty vole? No tak, abychom věděli, tak kdy přijdou kámoši zombíci. A to, no, já na to, ale to nejsou zombíci, ne? No, je to nějaký, vole, zombí, nebo... To jsou nějaký, vole, místní kanibalistický domorodci, ty vole. Kanibalový, vole, ty vole. Padá, ale ne... Odříz, ty krávo. Tak za tohle by nám dali, ty vole, ty Greenpeaceáci. Jo, myslíš, jako, že by se zelení zlobili? Ty vole, za ten, co jsi tam seknul, ty vole, ten byl minimálně 100 letý, frajer. A tahle hra je o... To je takový jakoby survival horror, který můžeš hrát online, nebo online, je to prostě v kooperaci. Je to ale, co ho odlišuje od ostatních zatím, co jsem jako tak jako mohl jako, protože pak je ještě nějaký Rust nebo něco takového, ale tohle to má příběh. Tady můžeš jít po nějaký lince, tady se ztratila holčička, říkám to dobře? Jo. Tady se ztratila holčička, ty potom hledáš, nacházíš tady zajímavý zmutovaný věci, který tě prostě nemají rádi. No. Nevím, jestli to je tím, jak sekáme ty stromy, ale přijde mi, že se hejbe i stín, jakože časem. Už máme víc stínů na tom baráku. Tak hele, oni to dali už do fullu, ne? Jakože je to plně vydatelný. No, takže jako to asi musí být už jako promakaný. Když na tom dělali, ty vole, já nevím, kdy jsme hráli 2 roky zpátky. Roky. To se dá podle nějakých videí, který máš vystavený. Jo, asi jo. Kolik ještě? Ty vole, ještě tolik? No mroc, moc, já už jsem úplně mám boty, vole, na ruby. Už běhám jenom po chodidlech, ty vole, už mám podrážky. Já už tady slyším nějaký... Slyšíš to? Kde je? Prdeli. Nevím. Tam je nahoře běhá. Kde? Jak to, že běhají přes den? Kurva! Jo, tamhle. Tamhle mě čumí. A druhej. Ne, já... oni nepřijdou. Do vody, oni nemají rádi vodu. No a co když... A to jsou jenom, vole, průzkumníci, vole. No jo, ale ty to jdou říct asi komu. Ale tam je ta bába, ne, s těma kozama venku. Jo, a ta už ale neprůzkumuje. Ty vole, ne. Majko, ne! Ty vole, co je? Mám... Pojď! Jo. Pojď mi pomoct. Jo, ten je mrtvej. Z ní můžeme mít potom, vole, kosti, ne, vlastně? Musíme sekat dřevo, ty vole. Ty jak odskočil! Ty vole, baka! Co to bylo? Je tady frér! Dělej, pojď! Kámo, tady je hrozně moc zase! Ty vole, já kde to se na držku? Do vody! Dělej! Jo, ty vole, to funguje. Kámo, na držku! No, asi jo. Myslím, že jsou nasraný. Holo, on se jde koupat, kámo! Ty vole. On ty byl vole, ve vodě. Ne. On tam skočil za mnou, že jo, protože jsem šel ke břehu. Ty vole, a to jako tady budeme nocovat, nebo co? Ty vole. Začínám mít varhánky, vole. Ty vole, můžeš mi říct, jak se leze do toho inventáře? Ičkem. Hele, vypadá to, že tady, jdem je zmasakrovat. Pojď, kámo. Hele, on ti normálně uhybá. Co jsi udělal? Hele, víš, co je průser? Ono zapadá slunce. No, teď ti to říkám, vole. A co děláš teďka? No nic, vole, čekám tady, vole. Jako ty jsi tam prostě jako, že čekáš? No jasně, a co mám dělat? To je v prdeli. Hele... Ty vole, panika. Pojď, tady už jenom tady ten frajer jde moc zabít. Ať můžeme ještě... Tady u mě. On zdrhá. Někdo po mě něco hází? To byl já, vole. On zdrhnul. Jak mě jebal, ty vole. Jak se tady přihazují zbraně, ty vole? Ty máš víc zbraní? No já už jsem si udělal to, že jo. Teď jsem si škrtnul nějakým zapalovačem, nevím jak, ty vole. Že tady? Co je tady? Je tady
Vedle mě. Teď jsem ho tady viděl. Jo, on je u mě. Jo, vidím. Tyhle, začíná být mega tma. Čau. Ty vole, skvělý. Už se ani nemluvím, ty vole. A nic nevidím, Majku. Tuhle noc nedáme, já ti říkám, že tuhle nedáme. Musíme. Přece jich nepřijde mnoho, vole. Já tě z tu vodu blbě slyším. My nemáme ani boheň, my nemáme nic. Bohniště jsme měli udělat jako první, ty vole. Já si musím nějak vzpomnit ty zvuky. Jo, zvuky jsou, jo, máš pravdu, máš pravdu. Zvuky, efekty, hudba, to nepotřebuju. Efekty. A asi to stačí. Jsem stáhnul zvuky, ty vole, ale nevím, jestli uslyším ty pindoury, vole. Já nic nevidím. Já vůbec, já jenom vidím, jak svítí ta naše hacienda, ty vole. A žáby slyším. No a vodu. A nevím, jestli neslyším ty kretény, jenom protože jsem si to slumil, vole. Ne, to bych to neznal. Hele, kroky určitě tomu se nebráním, ale chce to se jako domluvit jako dřív. Já nevím, jestli mě někde odebíráš, třeba, teď nemyslím, myslím třeba Instagram nebo takhle, a aby si třeba mohl napsat, hele, dneska prostě třeba plánujeme to, tak by se s náma mohl přidat, nebo něco takovýho. Dneska dáme takový jako jenom startovací věc, a jinak bych to neto. Milouši, asi ne. Tvrdě bych věděl, když se rozední. Guláši? No já přemýšlím, jak se dělala ta sekira, ty vole. A ta není někde v tom inventáři? Jak se dostaneš těm receptům? Mkem? Bčko, myslím. Jo, Bčko. Tady to někde bylo, no. Ne, tohle jo, to udělali hezky graficky. Jo, jo, je to jiný, no. Okay, když se na to podíváme, tak tady jsou nějaký základy přežití, krok 1, lovecký přístřešek, aha, 7 klacíků, jo, ale tohle je dobrý. Jak je to takhle jako... Tyve, měli jsme tady udělat základní, ty vole, jenom malej srub, ty vole, aby jsme se tam schovali, ty vole. A králičí klec, a tady na sběr vody. Ty vole, já furt nevidím ten... Držák na klacíky, saně, to je na ty klády, jasně, to je na ty klády. Držák kamenů. Já jsem myslel, že se to dělá tak, že vemeš provázek, klacek a to, až to svážeš, ale ono to tak není, ty vole, ta sekira už. Wardog, velký to, jasně. Najdi Timiho, postav si tábor. To jsou úkoly. Statistiky. Pěkná práce. Jo, tady ti to ukazuje. Když chceš udělat něco, jo. Otevři inventář. Vyrobit molotov, jasně. To umím, to dáš, vole, chlast a provázek, to není slyšký. Jak se dělá ta sekira lepší? To vole, ono ještě bude blízkat. Hele, potkali jsme někdy kance? Tady byl je kanec? To asi ne, no. Velký hnědý netopír? Krokodýl? Asi nesi... Ty vole, viděli jsme někdy krokodýla? Ne. Ty vole, jak se dělá ta posraná sekira, ty vole? S
Chceme nějakou tu velkou sekeru si udělat, aby jsme... Káceli rychlejc, ale ty to bylo jednoduchý, ne? Ty jsi vzal větev. Dal jsi tam kámen a provázek, ne? No, já si taky myslím, že to tak nějak bylo. Kámo, udělám si krp jednou. Já nemám nic jiného, co bych tomu přidal, ty vole. Každopádně, jestli se nerozední. No. Co to bylo? No, tak já prostě nevím, vole, kde udělám nástroje. Musíme někde googlit, ty vole. Proč se mi to nechce zobrat? Jo, počkej. Přesně schodiště, člunek single. O, jako kdybych... Se výrobou. Teď mi to ukázalo. Je, děkuju. Tomáš posílá 200. Tome, děkuju moc. Ale nevím, proč se mi to neukázalo na streamu. A jenom ten zvuk, bez efektu. Tome, děkuju moc za 2 kila. Děkuju ti moc. Dík. Děkuju. Tyhle, my budeme teda muset asi někde najít nějaký na Wikipedii nebo něco. Já měl za to, že to tady bylo někde. Tyhle, proč se mi to neukázalo, ale... Ty vole, já fakt už nevím, už jsem doma je zmrzlej. Vidím, jak nemáme oheň, ty vole. Jo, no. A že jsme ve vodě, že jo, vlastně. Počkej. Že? Jo. Už je ti teplo, děvče? budu. Proč mě hoříš? Ale to bys, ne, ty tam nějak blbě stojíš, to musím udělat i předtím. Ale já to mám, ty vole, my budeme unavený, nebo jasně, my musíme spát, ty vole. Jo, dobře, vole, určitě jdu spát, kámo. Jak jsi udělal ten oheň? No, dal jsem klacek, látku a zapálil jsem to. Jo, počkej, pravím. Já nemám jo, mám látku. A Gčko vyrobit, jo? Ne. A zase pravím, Gčkem sundáš vše. Co je? No to... Ale já jsem já si jsem umřel. Ty jsi umřel? Já jsem umřel! Takže jo. Restartovat. Počkej, ne, já tě zvedám. Jo. Když se restartuješ, narodíš se zase u toho letadla, vole. Jo. Takže počkej, to je pravda, takže dám kací, na tom už mám někde v ruce. Jestli máš vpravo tu čáru, nebliká ti to za tím žaludkem červeně. Jo, mám hlad, že jo. No tak si to otevři a přesně nažer se, nebo máš nějaký kytky sebou. Mám hovno. Kytky dole pod plátníkem. Mám nějaký, jo mám. Tak to sežer. No jako žádná sláva, a jenom jednu kytku, že jo, samozřejmě. No tak aspoň něco, vole, musím přijít do rána, vole. Mám prachy, můžeme objednat, dáme jídlo. No to můžeme, ale to jsem přivezl teď. Můžeme se něco vez? Hele, můžu si dát pálenku. Limonádu, počkej, dám si limonádu. Buď se mi to zdá, než jsem to rozkoukal, anebo se rozednívá. Možná jo. Kde seš? Vedle tebe, ne? Já něco vyzkouším. Ah, do prděle, já potřebuji vidět, ty vole. A nějaký žrádlo potřebujem. Nějaký kytky teda se žrát. Ty vole, má koza. Takže počkej, když mám ten klacek, jak ho zapálím? No, elkem. No to jsem zapálil zapalovač. A? Nemám tady dát smůlu ještě? Drž to.
No Elko, držím, ale nic. Nemám na tu tyč dát ještě smůlu? Ne, ne, ne. No, zapačuj to. Ty jsi udělal oheň? No, drž to Elko a zapaluj, ne? Nebo máčkni jako mlácení nebo něco. Ty vole, myslím, že to je zombík a to byl králík, ty vole, jsem se posral z králíka, ty vole. Ty vole, já si asi nesedl na toto, já vím hovno, mám sice zapalovač. Počkej, tak já to zkusím dělat ještě jednou, vole, já to musím. Nedal jsi tam právě tu smůlu? Já mám hlad, jo? Jo, počkej. Jo, já už chápu ty recepty. No. Co? Tak já potřebuji na nějaký žrádlo. Jo, to je tohle, nějaký kámen, látku, jasně. Dobrý, že můžeme, já můžu, se. Slabý, já můžu, buď slabý oštěp, šípy, vyrobenejky, sněžnice si můžu hele, udělat. Ty vole, kdybychom našli toto, vlastně my můžeme, ty, co jsme zabili, vlastně jsme mohli hodit na oheň, že jo? Jasně, já už to chápu, hele, my musíme udělat totiž. Kde jsme ho killnuli, hajzla? Jasně, jak uděláš ten sekiru. Jak? Náš si hromadu provázku jenom těch hadříků na plázínko a haš je do té doby, než se ti to úplně naplní a udělá ti to kolečko. Jenom jo, jo, ano, mám. Uděláš provaz. No. Takže no, mám udělat provaz, jo? No, udělej provaz, tak provazu hoď kámen tyč a máš sekiru. Takže počkej, udělám provaz. Jak jsi udělal provaz? Tak, mám pro vás. Haš jenom hadříky. Tak, pro vás, klacík a co tam je? A kámen, jo? Kámen. Já nemám žádný velký kámen, ale. Já mám jenom malý kameny. Já musím najít velký kámen. Ne, mám tady kámen, sorry. Kecám. Jo! Ty vole, no! Ona no je jo. Pomalejší, takže na obranu bude lepší ta menší. Jo, jo, jo. A já na ní nemám sílu, ty vole. Yes, dobrý, už to bude. Ty vole, mě všechno bliká růdě. Ale už se rozednívá. No, já už taky proto sekám. Ty vole, kam sekáš, abych věděl, vole. Já nemůžu sekat, protože já nemám energii, tak jednou sekno musím, vole, čekat, než si to ta stamina, vole, naplní, vole. No, chlapče, koukni se vedle sebe. No. Vidíš, jak tady propadla ta kláda? Je, já jsem počkal, je, nebo já jsem to viděl, když to říkám, ne, já mu tam, ale proč se nažrat, takže... Já taky, pak musíme, až bude hezky, tak musíme na bobule. Máš tam nějaký ten oštěp, že bychom zabili nějakého králíka? Nemám oštěp. Čím přikládáme, nevíš? Já už se to taky nepamatuju. Jsem udělal oštěp, mám oštěp. Přikládáš prachama. No dobře, no, ale ty vole, chápeš to. Milouši, dobrou, ahoj. Ale tak do noci to musíme postavit, protože víme z toho, že přijdou, vole. Jo. Dneska to byla jenom očukávačka, testovačka. Myslíš, že tady ještě někdy bude ta mrtvola? No, potřebujeme kosti, máš pravdu. To máš i to brnění vlastně, že jo? No. Ale to maso, že jo? Ale ty ho uvaříš vlastně, že jo? Jestli tam nezmizel, on možná zmizí, ne, ty mrtvoly? Ano, zmizí, ale budou tam po něm ty kosti, lepka, lepku můžeš mít na ký, můžeš mít zbraň. Jsem ještě 24 kůl, 25.
Co z toho můžu vyrobit? Ty vole, já úplně nechci chodit do té hloubky. Jo, ono mi to vlastně, jo, už to vidím, už to vidím, dobrý, dobrý, už to vidím. Dvakrát potom ten. A třikrát kosti, jasně, jasně. Hele, vždycky, když chceš něco vyrobit, hoď si třeba jednu tu laťku, jednu tu do toho inventáře. Chápu, chápu, počkej. Jednu tu větvičku si tam hoď. Jo, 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 a ono mi to vpravo v tom ukáže, jako co z toho všechno můžu vyrobit. Přesně. Jo, teď už, když se podíváš na to kolečko, tak ti to ukáže recepty. Hele, jak potřeboval, vole, něco zobnout asi, chlapče, jako. Jako jestli nedám nějakou chálku, tak končím. No já tady, vole, žeru nějaký, vole, kvítí, vole. Já tady lezu, vole, a taky ho hledám, a nemůžu ho najít, vole. Jo, hele, kvítí jsem sežral, ale je mi líp, dobrý, dobrý, dobrý. Co voda? Voda je zatím v sejku. Sekat, počkej, sekat. Já se to potom budu muset asi přehodit na lepší tlačítko, to íčko mělo. Ty vole, já jsem ty vole, já jsem se leď! Ty jsi debil! Ty jsi debil! Já jsem otočil tam s tou sekirou, krávo, ty vole. Já jsem se leď, jak jsi zařval, že jo? Ježiši, to je průjem, ty vole! Tak já jsem si úplně za mnou, že jsi úplně jinde, ty vole, ne? Ty vole, já jsem super lek, jak jsi zařval. Ty se divíš, vole. Já jsem z této noci zase vystresovaný, že nebudu dva dny spát, vole. No my nemůžeme tu mrtvolu najít právě, víš? Já myslím, že už zmizela, nebo že si ji odnesli, vole. To snad ne, ty vole. Ta mrtvola ležela tady vedle baráku. No někde, jo právě, já jsem ji tam hledal a nenašel. Karle, ty vole, přines. Já zkusím zabít Karla. Jež sežral jsem hromadu, vole, hromadu trávy, vole, už je mi dobře. Ty, ty jsi mi vyplatil králíka zajíce, vole. Ještě se bojí ty vody, ty vole, jsi se to vzpomněl, ty krávo. Jinak by mi praskla hercna asi. Jdeme, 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 jdeme. 15 větví ještě. Ty vole, Arachkachno, máš pravdu! Když tady v té malé studánce to máme, tak tady máme ryby, ty vole. A jo. Půjdem nalovit, no. No, než už doděláme ten ten. Tyve, no jo, já bych na to úplně zapomněl. Jasný, dík. Dík, to je super info. Já bych tady žral bobule, ty vole. No já jsem taky žral, že jo. Sežral jsem tři, myslím. A teď jsem sežral něco, po čem jsem černej, vole. Mhm. Ale další nějaký kytky, vole? No takový jenom, že jsem si do vody hodil sekiro, nemůžu najít, vole. To je blbec. Už no. Dobře, já jsem něco sežral, jsem z toho celý černej, vole. A vím, že černá není dobrá. Jak mu tady asi umej do vody. Jo, ještě jsem se umyl, ono mi to pak ubejvalo, ty vole. Děkuju, děkuju za odběr. Já jsem v přírodě vyrost, jo. Já jako malej, ty vole, jsem nevěděl, co to je bejduma. Tyhle to má tuhej kořínek tohle, ty vole. Hele, už to sekni, vole. Ale už nemůžeš, vole, víš? No, já to vím. No. Čekalo to na tu jednu ránu, chápeš to? Můžu vždycky nechat nadechnout. Ale jako je pravda, jako asi bych nechtěl někde ztroskotat na nějakém ostrově. Na ostrově možná, vole, ale ne s takovýhlema kreténama, vole. A tak ty víš hovno, co je na tom ostrově, že jo? Ale posledních pět klát, jo, a už bylo záhodno, kdybys nám vyrobil ty schody k tomu. Dobře, dobře.
Jdu na to, odnesu tam dvě klády a... Já bych udělal, ale já nevím, jak náš architekt kaplický, vole, to navrhoval, vole. Pojď, pojď, hele. Vydrž, vydrž, vydrž. A v té hře o to přežít, je to takový trošku jako Minecraft, je to survival horror, jde o přežití prostě hlavně. A ještě jednu kládu. Máš ji tam, dáš ji tam? Nesu, no. Je to hlavně, prostě primárně to o přežití. A o to si nějakým způsobem... Kde jsou tady schody vůbec, ty vole? Hacienda postavená. Yes. Ty vole, kde jsou schody? Jele, jele, chvátni trochu. Ty vole, hledám schody, ne? Jo, tady. Ty vole, tomu se není náběh těch kiláků, jo, na ně. Pěkný, ne, náhodou. Tady už jsem někde schodil klády, našel jsi. Jo, jednu jsem našel. Ty vole. My už budeme mít bydlení, hele. No ještě nám to bude chvilku trvat. Ty vole, se potřebuji asi nažrat, ty vole. Není to je hrozný. Já si zkusím napít tý vody tady. No, asi to nebylo úplně dobrý. Ty zase chlastáš něco, co nemáš, jo? No, já chlastal jsem vodu z rybníka, vole. Karel. No tak, ty jsi hrozně tak ační, ty od těch sluchátek. Karla. Já věřím, že jednou... Hele, jdu zabít Karla, počkej, jdu zabít Karla. Karel? Na, Karel! Cože? Tak ne, tak Karla jsem nedal. Mám Karla! Ty jsi dal Karla? No jasný. Ty si beru trofej hlavu. Ty jsi fakt se imul Carlose? Čum. A tím ožebem? Ne, má sekeru jsem umlátil. Tu v ruce sobom. Tak ty jsi jiná liga. Pojď udělat toto, ať to máme za sebou. Ty já už se těším, až bude večer, jak se pod přístřeškem se k sobě budeme tulit hezky, ty. A hlavně se můžeme vyspat, že jo, v noci. No jasně. No nemáme postel, že jo? Já bychom potřebovali korytnačku, ty vole. Nebudu pít. Nebudu pít. Co bylo? Nevím, nějaký blbý zvuk. My jsme potřebovali korytnačku, aby jsme mohli... Tu vodu. Au. Jedno, tady nejde, jestli jsou křiví nebo ne, tak já mám sehnat vodováhu, že jo, miláčku. To už jste tady do mě hustí, to je žena. Nemáte křivý schody? Víš, že už je najít synátora? Nějakou tu holčičku jsme našli, ne? Že jo? Holčičku, no, holčičku. Máme najít, ne? Holčičku jsme našli předtím. Mám dojem. Nebo to byl kluk, ne? Holčička to myslím bylo. Holčička, ne. Hele, ještě tři. Teď žeru Karla. Tak mi nech trochu Karla. Tak ti mám nechat trochu Karla, když mám jenom jednoho Karla. Ty vole, tak půlku Karla. No to nejde, že jo. Bych ti mile rád nechal půlku Karla. Bohužel půlku Karla nejde. Prostě tato hra mě nutí být sobec. Dobře, tak já si jdu chytnout svýho vlastního Karla. Dej tam ty dva ty. Dej tam ty. Tou menší sekirku, jo. Ta velká je na hovno to lovení. Já potřebuji vědět, jak mám na no dva tam ne, chyběly. Máš to? No a nejde mi tam dát ten druhej. Tam nemůžu dát ten druhej, stačí ti to?
vole, já budu muset, chci trefit tamhle to. Ty vole, to netrefím. Ty vole, máme bejvák. Yes. Ty vole, já normálně, zavolejte špotákový, ty vole. Co děláš? Ty vole, kam to lítá? Co lovíš, Karla? Ne, ptáka jsem si chtěl ulovit, vole. Dostal jsem chuť na španělskýho ptáčka, ty vole. Mamo, ty mu jsem ptáka. Tou malou tou? Jo. A ty vole, ty šir... Ale pírko, pírko, mám pírko. Druhýho jsem sejmu. No ty je mrzkáš tím tím, jasně, ale já zkouším... Ukaž, pojď umění, vole, a tref frajera, vole. Hala, hala, hala. Budu trefovat frajera, vole, ničím, co to trefy nejde, vole, go vemu tím, co jde, ne? Já chci mít z toho dobrý pocit, chápeš to? Nalovit ty ryby tady, vole. Tak jo. Mám rybu. Ty ho zabiju. Proč tady běží nějaký králík, vole, hořlavej? Co to je? Hovno! Kámo, nám proběh králík tím. On nám proběh králík. Jak se to jmenuje? Tím ohnišem a hořel. A chcíp? No jasně, to jsem si ho... Tak ho sežer. Prej ryby, ty vole, tady byla jedna, ty vole. Jak to tam vložím? Céčko? Já by nežeru, vole. Jak to tam vložím? Musíš Rkem si navolit, co tam chceš dát, a pak Céčkem. Rozbil jsem nám ohniště. Ty kokot, já tam smudil takovýho masa. Já se ti omlouvám, já jsem to omylem rozbil. Udělej ona nový. Naštěstí, ona naštěstí ležela aspoň na zemi, vole. Já jsem chtěl udělat králíka. No to udělal, vole. No udělej ještě to, já tam chci hodit králíka. Já jsem to tam možná nemohl hodit, protože bylo plno asi. No je to možný, jo. Tak udělej prosím ti ještě jedno, ještě ohniště, prosím. Já nemám kameny, dodělej ho Ečkem. Nemám kameny. Ty vole. Tak nechám tady králose. Nějaký kameny. Jeden kámen. Další kámen. Už si našel. Cože? Hoří to. Tak počkej. A teď já tam dám toho králose. Tady. Tak sebrat. Erkem si navol vždycky, co tam chceš. Já mám listí. Já už mám jenom listí a nic jiného nemám, protože všechno maso skurvil. Já už to vidím, jo, jo, jo. Hele, tak králík ale... se dělá. Králík se dělá, jo. Bude bašta. No, ještě, teď ještě řekněte, kde mám sehnat vodu, vole, jo. Jak udělat vodu? No, jak kde mám sehnat vodu, vole. Tak mám žízeň a kráva. Ale stejně je seré, že jsem ho prostě, vole, takhle ne to, vole, já na! Ty ryby jdou easy. Mám další. Uh-huh. Tak jo. Tak blbý jsi... je najít, vole, když ji najdeš, tak už je pak easy. Tam. Neházej, jenom bodej, ne? Já chci právě, já ji chci... Já právě jsem chtěl někoho jako zabít tím, že... To si schovej na tu srnku, vole. Tu nedoběhneš, ale tohle umlátíš. Ty vole, to máš takový ryb, jo? Ty vole, já jsem rybár. Ale já už to neunesu, takže tady je ryba furt, takže ji vem, jo? Uprostřed. Teba mám hlad jako svině už. A já si nevidím, vole. Já ty ryby nevidím, já mám prázdný rybník prostě. Kdyby se šikla nějak ta voda, musíme nějak dostat vodu. Takže Erko... Hrnec nemáme. Dal jsem tam tři rybáros. A tam dám dvě.
Tak, co ještě chcem udělat? Nesmím tam teda udělat postel, nebo nám to stačí jenom takhle? Stačí nám to takhle, ale udělal, oplotil bych nás. No tak ty vole, to je jako časem, ale teď mi řekni, jak se dostanu dovnitř. Ťuk, ťuk, kdo tam je? Normálně. Jo, aha, já jsem čekal, že se to bude otevřít. Jo, tady si to vlastně i sejfujem potom a jo. Tak já to asi rovnou zasejfuju. Počkej, Cčko je safe? Jasně, jasně. Super. Pítete se malé studny, jak byla ta ryba, to můžeš. Tady píšou lidi. Tam jsem pil a blikalo mi to červeně, tak to mystifikujete. Tam jak jsme teďka nalovili ty? Jo. Aha. Teď jsem se najet, jasně, jasně. My to maso někam můžeme dát, nebo ne? Nebo ho jenom prostě to? No, takový sušák ho můžeme věšet. No, chtělo by to teda ten sušák vyrobit. Nechceš něco vyrobit? Já tady zlikviduju tyhle ty, protože těch je vždycky, z toho se potom staví jako docela dost věcí, mi přijde. Kamo, šup. A věřte lidi, že do toho, že ta hra se jako potom jako rozjede. A zatím je to taky jako fakt jako Minecraft. A až dostaneme víc gulus a budeme odvážní, budeme prozkoumávat ostrov, ten ostrov je docela velký. Pak jsou tady ty jeskyně. Což jako z jeskyní je... do jeskyně jedině s granátem. S dynamitem, že jo? Já si tam vezmu tu malou teda, ok. Yes, no. Doufám, že potom nezmizej. Nevím. A stejně ty vole seré. Že jsem tam prostě toho frajera netrefil, ty vole, vůbec. Nejsem přesnej. Co tady krokuješ? Tak nám to bude stačit? Jo, ty děláš tohle. Dej nám trošku jako prostor, že jo, ale. No tak ještě na druhé straně, ne? Najez se, jsi najezenej? Jo, ale mám žízeň, vole. A ty kufrice nejde zavřít, vole. Chce se vyspat, ať to. Jdu se umejt hlavně teda. Jsem nějaký černej. Tomu nesmrdíš. Jaký Juda tady stavěl ty? Takže Zetko, spánek? No, už jsem spánek. Jo. Čau, mapo, tak jsem si myslel, ahoj. Že mi to pomůže, ty vole, a narodil jsem se, vole, úplně hladovej, žízivej, ty krávo. Já jsem a ještě jsme zjistili, že je půlka v noci, vole. Já jsem v pohodě. No, dobře, nejsem v pohodě, ale... Oh. Ahoj, jsem z hůru, manželka kojí. To budu říkat za chvíli taky. Hele, Arach Kachna prostě píče, že tam, jak chytáte ryby, pít můžete. Dobře? Jdu se napít. Já budu muset asi taky, protože, vole, mi nic jeho nezbyde. Já už jsem skoro mrtvej, vole. Tak hele, jdu se napít, jo? No hele, pohoda. Ne, nějak kašlu, jakože... Bliká prostě červeně ty životy, že jo?
Ne, to mě nebliká červeně životy. Jako jídlo tě nebliká červeně. A jo, ty už jsem ready. Tak dík. Toko! Oh! Co to má nad sebou? Jí? To je ten level 2, ty vole. Nepůjde dovnitř, že ne? Neměl by. Ale může zavolat takovýho tlustýho kámoši, který nám to rozbije, vole. Ty vole, nevolá sousedy. Nelesk v oknu. Aby mě nespot, je mi to jasný. Hele, už volá, zmrt. Ty vole, zase panika, ty vole. Může mít ještě spát? Vzal jsi ten tác prázdnej jeden? Jakej? V tom letadle jsi vzal jeden prázdný tác. Ty vole, ani nevím. Počkej, jdu se podívat, jestli mám tác. Mám tác, mám. Že na tom tácu mi pak můžeš podávat třeba sušenky, že jo? Jo, vím. Ty máš nějaký sušenky? Ne, vole. Ty už jsi dávno na tej nějaká sežral, vole. Já si myslím. Takže my jako zase čekali, jako než to, jo, jdem spát, pojď. Tam nejde. No nejde vlastně, no jo. Do prdele. Ale jsme zalehli moc brzo, že jo, vole. Tak já se jdu vychcat, vole, to bychom mohli přežít. Tohle zase chodí chcát pořád. Já se aspoň teda přečtu, co se tady píše. No. Za mě to zábava, já se docela těším. Jsem zvědavý, co se tam prostě ještě všechno vyto. Zatím mi to tam přijde stejný. Jo, co si člověk jako pamatuje. Tak uvidíme, jestli s tím jako něco ještě změnili, upravili. Protože my, když jsme to hráli, tak to prostě byla nějaká beta. A snad to, no, snad tam bude něco novýho trošku. Třeba aspoň ten příběh asi předělávat nebudou, že jo. A to je věc. Ale to podle mě vylepšený, podle mě tady bude víc, vole, třeba z toho podzemí a tak. No uvidíme, no. Už mám zase žízeň, jo. Tyhle jsi nějaký uchlastanej, ty vole. Jsem se zase vzal, vole, za idiota. Ty vole, Majku. Ve hře je katana, jo, to víme. Já ne. Jsem s katanou hero. No to víme, velký. Já nevím, kolik za to teďka chtějí. Netuším, kolik za to teďka chtějí. Kolik to stojí. Oni se nějak zdražovali, ne? Já si taky myslím, že to bylo, že to je najednou dražší. Tak se dá kamufláž a hned to jde umít. Teď co, už by mohl být ten den, ne, ale. Docela bych si jako dal den. Čekaj, tady mi to nějak blbne. Robil jsem si klacek se zubem. A je to dobrý? Nevím. To rychlý. Tak je to klacek. Tyva, tak už se rozsvíť. A neměli jsme jít chrápat. Ještě počkáš, se podívej, vole. Měli jsme jít chrápat později, vole. Tyva, ale přijde mi, že rychlý co bývá jako jídlo zpětí. Myslíš? Jsou zase na půlce. Ale už se vypadá to, že už se bude rozednívat. Chceš se jako fakt jako zabydlet? Jakože chceš to tady prostě ohraničit a další den teda dělat tu ohradu, jo? No. OK. Jako tak musíme si udělat někde nějaký zázemí, jasný, chápu. No jasně. No.
Myslím, že bychom potřebovali asi zase nějaký žrádlo, no. Abych nás prostě nějak oplotil, nedělal bych to moc velký. Dal bych tam nějaký pasti, nebo takový ty zábrany, aby to nemohli jo, proběhnout. Jo, rozumím, rozumím. Opevnil bych nás, až nás opevníme, kdybych si začal čančat teprve tady vnitřek. Tyhle už to neunesu. Jo. Jak jsi dělal ten oheň? Oheň, tak. Základní nebo vatru si dělal? Ne, takový s těma kamenama vpravo. Jo, ohniště, jo. Trošku mě sere, že tady nejdu brát normálně ty zbraně, že musím přes ten inventář, no. Majku, čus, za mnou něco běží. Kde? Nevím, ale běželo to za mnou, jak jsem začal hrozně rychle zdrhat. Úplně mi začalo lepit, ani se nemohu mluvit. Řval bych, ale nebylo kudy. Nic nevidím. Nevím, o tom byl blbej králík, rozumíš, ale... Dede! Prostě mi zalepilo a konec. Jo. Dnes si ti zalepilo z blbýho králíka, ty vole. Je to možný, jako, protože jak ten kon tady lítají, vole. No asi jo, byl to asi králík. Ach jo. Ale já s tebe mám normálně Mordor. Víš, že se mnou tyhle ty hry do píči nemáš hrát, vole. Tak, můj je hezčí, tak. Hotovo. Pojď zabít toho králíka. To králíka nezabiju, že jo? Takže jdeme kácet, jo? No, něco připravíme. Dobře. Já nám to budu schazovat spíš dolů, než na druhou stranu. Jako to by se mohli sekat směrem k baráku. Jo? Ty vole, já mám hlad. Máš nějaký ryby? Nemám nic. Já nechci sekat zády k lesu, kurva. Počkej, já se dopojím, jestli tady nějaká ryba. Rybáros, vydrž. Bacha, jsi přímo. No, proto tak... říkám, ryba, jo? Neodolal jsem. Chci se najíst. Padá. Dobrý. Asi jsme tady vymítili, vole, všechny, vole, ploutnavce. No když nebudeme pokácovat ty malinkatý stromky, co tamhle rostou, tak nám tady vyrostou nový. Já to vím, to vím. Já myslím ryby, vole. Tak já rovnou vezmu tohle, odnesu to tam, ať nechodím, chápeš to? Ty vole, jsi, vole, 500letý buk, nebo co, že nemůžu porazit? A to jsem nechtěl, tak. Erko, jasně, fish, pojď mi tam, dělám fish, jo? Jo. Dáš si můj fish and chips? Dám si tvůj, vole. Prdele, pojď si zmáčku. Jo, už jsem vyčerpaný. Můžu pomalinku stavit, no konečně máme i sluníčko na jezírku, ty vole. Prejde složit bambitka tam, taky. No to jsem ti říkal, to je ta pistol, vole, bambitko. Jo, aha. Jako jsem rád, když nám řeknou věci, které víme, ale jsem nasraný, když něco řeknu a oni ti to pořeknou a řeknou, ty vole, bambitka, jo. Já už o ní mluvím asi 2 roky, ty vole. Ale a nezapomínej, když už někde bude stát ten plot, tak směrem na ten plot nekácej to dřevo, protože to dřevo dokáže rozsvět. Jo, to si pamatuju. Jo, to víme, Fury, to víme. Jo, on to byl fakt asi králík, když jsem utekl. Jsem viděl králíka, dělal úplně stejný zvuky, vole. Karle, ty máš štěstí, že na tebe nemám čas, ty vole, nebych tě sejmul. Kam mám hlad. No jo, vlastně s tím peřím, tak se seká rychlejší, jasně.
Já jsem na to úplně zapomněl. Hlavně to peří bylo dobrý na něco jiného ještě, ne? Hele, počkej, nechal jsem ti tam jednu rybu, abys neřekl. Já už se asi potřebuji najíst, no. Počkej, to se jdu podívat. Jsme se tady rozjeli velký kemping, jako. No, mega kemping. Tak a teď co k tomu? Zase musím napít, vole. Asi potřebuji víc peří, teda v tom případě. Potřebuji tak dvě pírka, podle mýho. Takže potřebuji... Karel! Karlo, ber. Ne! On mě začadil! On mě začadil! Jak je to rychlý, kamera. Ty vole, proč nemůžu házet oštěpem normálně? Karle! Karle, beru si na tebe rychlovku. Karle! Ne! Karle! Kde jsi ty hade? To není had. Já když vím. Je to takový ten studenokrevnec, nebo jak oni utíkají těm mrtkám. Je to plas. No, asi tak. Kámo, tady vedle nás je vesnice těch zombíků? Hovno? Nekecej, to musím vám vymlátit. Já dělám se prdel. Ale chtěl jsem vědět tvoji reakci, víš, jak by se sekl. Posraná, jaká jiná, vole. Jako bych slyšel kroky, ty vole. No. Teď dál do baráčku, už ti lepí, viď? Pohoda. Přiběh. Bylo ti smutno? Tak. V knížce by měly být recepty na některé věci. Kde? A chtělo by to hrnést na převaření vody. To bych chtělo, no. Souhlasím. Slyším žábu, ale nevidím. A co by si dělal se žábou, vole? No vím, tak sežrat, ne? Přijde v tom rybníku, máme hovno, ale ne ryby, ty vole. Tamhle. To byla ale pěkná macata. Ty vole, děláš si prdel, Majku. Tvůj aim je tragický. No vidíš, jsi tragický, vole. Yes. Mám peří. Si dáme, pak dáme tam dvakrát masíčko, tak. Jen hoř. Mám zase žízeň, takže se jdu napít do potůčku. A zkusím si zrychlit tu sekerku. Halo, napí se? Proč se nechce napít? Kámo, jestli nechce napít? No, ví proč. Haló, proč se nechceš napít? Ne, přijde, ty vek, tady všude lítej, ty vek, ti dupou králíci, ty vole. Bacha. Já tady taky kácem, jo, aby jsme nemuseli běhat tak daleko, pojď to sbírat sem ke mně, můžeš stavět rovnou. Jo. Jen co se napapám, jo. Yes. A tady z té vody můžu pít? Já to nepoznám, asi když je u toho pusa, tak jo, já nevím. No když je u toho, já právě nemám tady tu pusu, víš? Co to bylo? Já jsem toho stolik nenatěžil, ty vole.
Já doufám, že to budu těžit, no, takže nic já už, nezbořím. Jako už jsem, bez vody. Umíráš. Se ti napít, ne? No a ty vole, nejde to. Počkej, já mám tu kolu, ne, tady někde. Ale proč jsem se nemohl napít z toho? Chtěl by to nějakou bandáž. Ne, houby, počkej, chtěl jsem udělat tohle. Jedno pírko, druhý pírko, ne. Ne. Ty, já jsem dobrý. S tím kácením můžu moje živit. Je škoda, ty vole, tady. Tak jo, ty pírko. Kolik tam má být těch pírek? Zrychlíte... No, už mi tady chybí 2, 4, 6, 8 kousků a máme hotovo tady tu stranu. Co máme zrychlit? Ty vole, mám to rychlejší nebo ne? Já už ani nevím. Asi jo. Ne, tam to nesekej, Majku. Guláši, dobrý, možná to padne na tebe, jdi pryč! Ty králo! To si děláš prdel. Jež týhle hře docela nebezpečný, ty vole. To je mojí druhý jméno. Ty vole. Ty vole, ale. Pane mi keca se, ty vole. Kde seš? Padá, nechodám. Ty vole, byla mrda. No to asi stačí. Počkej, já tam ještě tady to tady seknu. Ještě potřebuji jeden, vole, jeden proutek. Máme hotovo, jo. No tak můžeš narajnovat další stěnu. Já nevím, jestli ti tohle takhle se ti to bude stavit, možná málo vytažený jako. No asi jo, no. Ok, jdu se na to podívat. Možná to protáhneme až tomu rybníčku. A rybníček necháme volný, oni přes něj nepůjdou. Myslíš, jak to myslím? Jo. Je pravda, že takhle vypadá trapně, bo jak to krokuješ, no. Chceme jako zeď, nebo jako zeď? Ty vole, ty to jako docela nám vyčleňuješ docela pozemek, ty vole, jako no jasně, když už tak už. To jsi udělal zeď, ty vole. No tak jo. Ale zeď je k hovnu. Ne, zeď chceme právě. Ne, my chceme ty bodce, že jo. A proč? Zeď je dobrá právě. No nevím, jestli bude plnit stejný účel, vole, no. Jak to že? Bude? Nevím, nejsi si úplně jistý, jako. Teď by to chtělo takový toto, že jo? Trošku dojebal, no, nevadí. Ne, já si myslím, že dobrý právě, zeď dobrá. Vy chceš ne zeď? Já si myslím, že nebude mít ten účel jako ty prkna, vole. No, když se to se nemůžu dostat, že jo? Tam. Pokud máš léky, mohl by ses trochu... Tak to aspoň trošku potuníme, ne? Trošku jsem ti to potunil. Ukáž? Jo, ty si tam uděláš jako okýnko. No jasně, ať vidíme, ne, když už. No, ty vole, hodně dobře. Že je na to méně prken, takže ono to možná bude mít menší stabilitu.
Vidíš, že do toho budou mlátit? Já si myslím, že ne. A jak to udělal jako? Počkej. No tam musí, to není, ty stěny nebrat, ještě dál musíš jet a tam jsou pak... Necháme tam dveře, ne, taky? Dveře jo, no. To je fakt taky prostě Minecraft, ty vole, chápeš to? Bojavej Minecraft. Máš všechno tady potom? Yes. Já mám hlad, žízeň. Jde se najíst. To je těch králíků. Tady běhá jako svině. Půjdeš chytat. Dáme pasti pak na ně, že jo? Ty tu běhají. Ty vole, ty s nám udělal po zemech, ty kokot. No jasně. Nebudem šetřit, ne? Ty, tak se běž nejíst, tady není ty vole ani... No musíš něco ulovit. Prdele vole, ještě hořím ty vole. Ne blbec. Franto fakt jo? Tak ticho. Co ticho? Nic. To si posral. Ne nic, pojde. Dělej, ty si posral. Ne, naprosto v pohodě. Takže je to úplně hovnu, co tady postavili, typuju. Do mrdele. A v čem je to hovno, proč? Ne, prej, to je slabá zeď. No, jsem to říkal. Bacha, je vedle tebe, vole. Kámo, tak mi helpni. Karel! Jako furt mydlíš? No jasně. Tak kamo, tebe odnáším do pekel. Proto jsem ho chtěl zabít, vole, abych to mohl odnít, vole. Tak, abych ho spálit. Zmrde. Ten mi dal, vole. On to přelez? Přeskočil, no. Aha. To je ten oheň náš. Zase jsem nikam dal maso tady. Kamo? Cože? Chceš udělat jump? Ale umřeš. Asi jsme to udělali špatně. Dal jsem si tam maso, tak mi vole aspoň to nech uvařit, vole. A kam si dal to maso, prosím? Zase... Si myslím, že to má, vole, zase vidíš ten stín, jak už je tady větší. Jo. Takže to, co jsem postavil, je k hovnu. No tak to byl jaký jako předvoj jenom. Ale ne. Hovno, my to můžeme jako zamknout, jo. No tak hele, víš co, tak já to postavím teda, jo, aby se neřeklo, tohle tady necháme, jenom aby jsme je nasrali, mátli. Dobře. A můžeš ten pozemek sklidně zkrátit, jestli chceš. Tak ji udělám. No jo, no tak prostě holcem. Přišlo mi to jako košer, no. Hrozný bořek stavitel, ty vole. Jak to krokuje, to se mi hrozně líbí, ne? To by nám mohlo stačit, ne? Jo. Tak teď pojď tady do tmy, vole, skáce ty stromy, vole. Aha, my tady máme to. No a tam jdou udělat dveře do toho. Jo.
No, že jsem takový to... vrata. No, že mi přišlo, že jsem to právě neto, víš, neviděl. No, teď jsme to vždycky odpírali ze šéfem, když jsme vbíjali nahoru k tím pastem, pamatuješ si to? No jasně, ale teďka, když na to jdeš a chceš to jako modifikovat, tak mi to nenabízí. Protože tam jsou vrata zvlášť, myslím. Jo, zámek se venku, no. To je prostě jasné. Čína se šeredě stývat. Já nevím, jak dlouho tady chci bejt zády do toho. Pohoda. To tam dává to Erko, ti dává bránu udělat. Ukáž, Erko. Tam musíš jít k bílýmu. Aby tam bylo místo. No, už si tady postavil. Tohle to je brána? No jasně. Aha, to mi nepřijde. Ty vole, za tmy jsme ostrý jako. A tak chápeš, jsme trochu... No, teď máš takový zámeček a můžeš ji otvírat a zavírat. Jo. Okay. Ale já jsem s rabem a jdu do baráku jako. Jdem spát? Zase nevidím, no já nevidím na krok. Jako spát hned tý nemusíme, ale ještě můžeme si chvíli povídat. To je blbec. Ježiši, ale... To je vůl, ježiši, to je vůl. Budeme to tady mít jak v klíčce. Spát nemusíte, můžeme se ještě povídat, to je dobrý. Tak, já bych dodělal tu, máš v půlnoc, a ukončil bych to. OK. No a vy mi když tak dejte vědět, hlavně teda lidi ze záznamu, ale vy také, jestli chcete, aby jsme v tom pokračovali, jestli to má smysl v tom pokračovat, jestli v tom sami jako vidíte něco, jestli nás to baví. Tak jdeme spát. A my se k tomu jako přizpůsobíme. OK? Zetko tady. Můžete si ovázat sekary hadrem, aby to fungovalo no, jako pokojně. No hele, děkuji, krásně. Super. Mám tady měl mít rybičku připravenou na vohínku. Mám tam taky něco? Ty jsi žral tu druhou rybičku, dobře. Tak... Jsi kámoš, ne snad? No to nejde otevřít, ty vole. Jsi to vyrobil? Já jsem to hlavně zamknul. Ale z druhé strany. No, tak dobrý, jak já jsem se... Já ty jsi tam jako nechal, že kdyby chtěli zábavku, že nás můžou i zamknout, jo? Jo. Já se doma napiju. Ty jsi doma napil? Já zkusím asi udělat nějaký ty pasti, protože těch králíků tady fakt jako běhá mraky. A já ty pasti chci králičí. Tak jdem pokračovat v práci? Jo, já tady jenom udělám pár pastí, jo. Trošku mě tady. Doufám, že to bude fungovat. Tady udělám třeba ještě jednu.
Pojď, pojď. A ještě dvě, ještě dvě, ještě dvě. Tak jsem zvědavý, jak ty pasy budou teda fungovat. A jdu tady kácet. Počkej, když se na ní podívám, tak její rychlost je blokování, rychlost je jako chabá. Takže počkej. Hořící, o, otrávený, jasně. Poškození plus rychlost, to znamená, že tam chceme... Počkej, když dám peří. Kolik tam musím dát toho peří teda? Kdyby se ptali kamarádi, jak mi říkáš, tak mi říkáš Vasile, jo. Ty běháme kretén, vole, ty si tady děláš pírka, ty vole. To mám. Tak co je za problém? No ale to je taky zamčený, to můžeš asi otvírat jenom ty, ty vole. Jak jsi to tady postavil, ty vole? Já chci tu rychlost, tak. Tak jsem debil? Rychlost zbraně, peří. To mám? Kolik tam mám dát těch pírek? Chápete to někdo? A tři tečky, to znamená, a tři tečky? Vole, jakože se mám domyslet? Yes. Děkuju s tou smůlou, děkuju, děkuju. Je tam smůlu, když chceš něco slepit, vždycky smůlu. No dobrý, jsem kokůtek prostě, že jo. Dobrý, děkuju moc, děkuju, jsem kokůtek a pohoda. No zjistě, jestli tam chytám nějakýho králíka. Celou dobu tady běhají králíci. Garantuju ti, že nechytám ani jednoho, jo? Hovnolovec. Cože? Hovnolovec. Já jsem udělal klec. Tak já jsem udělal klec. Tak dobrý. Musíš to vždycky mít na takový ty větvičce. No jo, dobrý, dobrý. Já jsem udělal klece. Se nenajím, tak pojdu. No jo, vlastně díky, já jsem takovej idiot. Králičí klec, no jo, díky, já jsem se vlastně neuvědomil, že prostě viděl králíka, vole, a jsem blbec. Dobře mi tak. Dement. Prostě dement. Prostě totální dement. Hlavně jsi tam dal tu češtinu, je tě dobrá? Jo, jo, baví mě. Bože, já jsem takovej idiot. Čekaj, taky si zrychlím teda tohle a tohle. Ty vole guláši bys neřekl, ty vole, jaký já můžu být totální kokot. A občas, no. No jo, no. A tak protože to přesně jenom vidím králíka a už prostě můj mozek vypíná a prostě hele králík prostě tam chytnu všechno. Co bych se najíst? Já nevím, no asi jo, no. Něco bych si zobnul. Je tady jedno maso na ohně, co mi hodí. Jen co tady dodělám. Konečně past!
Slyšel jsem... No, už běžím, už běžím. Oni jsou u mě tady. Jo, jo, vidím, vidím, vidím. Co tu dělaj? No, nepostavil jsi to, no. Na co čumíš? Jdem na ně? No, jasný. Jenom dva. Beru levýho. Ty jsi špasí, kámo. Cípni, mám ho. Já taky. Jsi mrtvej? A i Karla jsem sejmul. Hovno! Kamo, tebe uvařím. Teda, než jsi takhle sežeru. Tak. Hajzlové. Už hořej. Narušoval tam tady pracovní morálku, Karel. Už hařej, hařej, hařej. Jo, jo, pití, máš pravdu, pití, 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 pití. Hele, nevím proč, ale já to mám asi buchto nějaký buglí. Já se nemůžu napít z vody. Teď! Díl to drž, díl to drž. Ne, mě to ani neukázalo. Až teď mi to ukázalo, dobrý. No, ono je tam jenom určitý místo. Já myslím, že jo, takhle, já nemůžu se napít kdekoliv, jo. Ne, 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 musíš z toho kamene, slíš ty chlasáš určitě z toho kamene vysoký, jo, ne? Aha. Okej, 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 okej. Musíš slíš jakoby k té vodě a pak ti to udělá tu pusinku, můžeš se napít. Super, tak. Tak, pojď, ty už za chvilku bude past. Sklapla? Ještě ne, než ji musím postavit, jo. Jenomže styky docházejí, ty vole. Tak si pomlať ty stromečky, ne? Malý. Když je mlátím? Tak, když mohl. Yes! Máme pás, kámo. Sklapla? No, jako postavenou. Chtěl by to vozík na klády. A možná jo, no. Nemám ho zkusit najít. No, ještě to zase není tak dlouho, daleko. My jsme to nedonesli, no, ale už je to otravný, to je pravda. Může to rozbít, nebo ne? Pre, musí to mlátit díl, ale. Já už jsem dva kusy rozbil, že jo? A škoda, že ty dřeva z toho nemůžem použít. Nemůžeš, no. To je škoda, no. Ne. A vozík by asi pomohl, to jako to máš pravdu, no ale. Hele, mám Karla, chytil jsem Karla. Kámo, jak jsem zbíráš ty kytky? Poraně sereš. Zby... Co? Tomu bys nevěřil, co se teďka stalo. Co se stalo? Jsi chytil králíka? Ne, Karla. Jsem to jako... Chytil jsi Karla. No ale... Karel mi utek z toho. Já ho honil. Karel zmiznul. Objevil se zpátky v tom, ne? A je to ještě dobře vymrkaný, kluci. Co se tady stalo s těma? S čema? No, s našima kámošema, co jsme upálili.
No měly by tam být kosti, ne? Nejsou tam? Ty jsi nesebral ty kosti? Ne. V tom případě tady nejsou. To jsi ani nedotkal, jsem tam položil toho frajera, tomu naposledy jsem byl u ohniště. Nic tady není. A vypadá to, že to mají dobře ty vole zabugovaný. Stále. No to možná nechali moc dlouho, vole. To maso si sežral, co jsem ti nechal tam v ohni, vidím, že tam furt není, vole. Ne, ne, žádný maso jsem neměl. Ale my můžeme pít i tady, tady mám taky pusu. Nemusíme běhat rozadu. Hele, králíka. Yes! Hodil jsem tam králíka, jak se potom jde, jo? Já jsem na jedinej. A dostavíme to, pojďme to safenout a... Hotovo. Ahoj, Aidne, ahoj. Čau, čau. No já jsem právě s tím ošepem jsem jako hrozně marnej. Yes, dobrý. Ale můžeme chlastat i u nás tady u chalupy v té vodě. Jo, jo. Jsem to testoval. OK, můžu je chytnout živý a hodit je do toho, dobře. Co říkáš? Jo, Martine, hraju, hrajem, určitě něco jiného, no. Cože máš udělat? Dáme do množírny. Ty ve, furt je něco šustí, ty vole. Tam ještě stavět dlouho, chlapče. To asi jo, no. Tuhle tu stranu, chci dělat tuhle tu stranu a zbytek příště. No. O, tak tady už chybí pár prken, to jsou 4 stromy schozený. Tak máš je tady. Ještě tady schodím jeden, aby ti pomoct. Jo, OK, a rachne ho. Ty jsi normálně zabil Karla, frajere. No jasně. Tím stromem? No jasně. To přišel Karl tam po tou větví rozpláclej. Ale dej si tady to maso, když tak. Jestli chceš. Já jsem plnej, ale. Dobře. Tak gulášku nemáš hlad? Papal si? Nechceš něco udělat? A dal jsem si, měl to pěkně připálený, ty vole, nic mi to nedalo, ty vole. No taky jsem ti říkal, kdy ty vole, dej si to maso, že jo? Jako sundám z plotny, ne, ty vole, si hospodyní taky. Takhle mi zdecimovali celou králíkárnu. Poslední 2 kusy. Už běžím. Jo, mi to tebe mý útulný, ty krávo. Ty vole, mrkej na to. Fakt dobrý. Jakože je fuck dobrý. Jako nevím, proč jsi dělal tu bránu tady úplně nahoře teda, jako. To jsem moc nepobral. Tak protože víš, ale dobrý, teda. Znáš mě, ne? Já jdu s davem. Tak. No, tak už to jenom narýsujem dolů a je to. No, tak jo. Počkej, tak já to narýsuju a ten jenom, že jo. Mám to udělat? Počkej, já jsem dobrý. Počkej, jak to, že teď mi to nejde? Proč mi to ukazuje... Ne, proč mi to ukazuje jiný, jakože jiný ten?
Obrana je palisády, musí stavět. Jo, já stavím sračku, jasně. No a co já stavím? Jenom zeď? Jo, ty chceš přímo obranu, jasně. No já jsem stavěl zeď jenom. A nebo ještě kamená zeď. Tyhle ty. Hele, tady je... Kládový most. Plošina na stromě. Wow, to je dobrý, to je dobrý, to mě baví. Aha. Dobře, pak tam uděláme tyhle to, co já tady stavím. Jo, a tady jsou to ty padací pasti a tak dále vlastně. No jasně, no. Jo, obrana, ne, obraný ne, ježek. Ne. Jasně, osny z tohohle. Já už, osny už stavím podél toho. Já už ho vidím, vidím. Wow. Vole, jsem se vydal, vole, trošku od baráčku a zalepilo mi, jako. Ne. Kam jsi to postavil, ty vole? Buď happy, neboj, neboj, já to mám vymrkat. Dolu to stáhni. No, díky, jo, teď už to stavě dolů, no. Ty vole, ty jsi hrozný mamonář, ty vole. Já jsem v pohodě. Mnogo, mnogo, kilometry, ty vole. No, jasně. Jsme posraný na 5 metrech, vole. Tady jsem asi něco udělal špatně. Ach jo. Musím se něco podívat. Když ty si to uděláš nahoru. No, to nevadí. Akorát nebudem stavět. Já jsem to už to, já jsem to předělal. A víš, jak to tamhle staví jako to? Dobrý. Ty vole. Tak než se setmíš, tak já tady ještě nakácím nějaký ten strom. Doufám, že nám to spadne na barák. Já tady daleko. Ještě mě napadlo. Kácet ty stromy nahoře. Aby nám padaly dolů. No, no, co jsou na tou stráně. Ty vole, začínají mi tady lidi strašit normálně na tom chatu, když to tak čtu. A teď já už taky, vole, se otáčím směrem k lesu. Ale jako... Jako čím? No, že nám tady naklušou ty vole banda kanibalů, nějaká chobotnice. A teď to přijde všechno, že oni to stupňujou. Ne. No jo. Protože myslíš, že vole, tak hrozně, vole, chci mít tu obranu, vole. Že to vím, vole. To mám na mě, vole. To bych ti řekl. Vevnitř si stromy nech na pozorovatelnu, hele, tady někdo píše. No, to je dobrý nápad. Ty vole, to je hodně dobrý nápad, Adachach, no. Padá, jo? No nic, hele, má odvaha asi končí, vole. Už? OK, tak já tady seberu vše tohle a tohle. Začínám toho hodně vidět. Vždy mě najdeš. Jo, je by to naprosto jasný. Oni si stejně vše vykáceli, jsou v hajzlu. Zasadíme novej. Tak, já to uložím. Jo. C-čko, safe. Tak, já to mám safely. Z-ko, jdu chrápat, nebo nejdem, jdeme chrápat. Chrápeme. Tak. Ono je to asi jedno, stejně to potom se bude muset vychrápat asi znovu. Tak, dobroš. Já se odpojuju teda guláši. Jo, počkej, já to chtěl akorát tady sežrat, to je jedno. No. To odchází, vole. No, to mi taky řekni. Jo, odejít do hlavní navídky, už to vidím. Dobro, lidi. Děkuju moc, že jste tady byli, že jste to... No, takže... a to nejde, jde odejít. Je to mama odejít?
Vidíš to? Musím vidět. To taky ne. No, takže to, doufám, že jste se trochu bavili. Já si myslím, že se to bude stupňovat a stupňovat. Budeme přicházet na nové a nové věci. Takže pokud vás to baví a chcete, aby jsme to prostě s Gulášem pokračovali, protože by to asi hrát budem, ale jestli chcete, aby jsme to zároveň streamovali, tak mi dejte vědět. No, přeju dobrou noc. Určitě se běžte podívat na nějaký videjka, který jste třeba u mě ještě neviděli. A mějte zatím fanfárově. Čus, čus. Guláši, rozluč se. Já ti dávám prostor. Oni jsou stejně vykecali, jsou v hajzlu. Jo, vykáte. Čau, čau. Vykecali. Čau.